Prdela, mi bolí hlava. Stavej ty do hezdu. Chlapi, vole. Karle, ven co? No tak. Jsi debile. No tak stávej ty do píči, proč spíte, vole? Karle, ven co? Stávej ty, já mám hlad, ty vole. Já mám hlad, chápete? Co budeme mít k snídani? Neři a budu to vajíčka. Já bych si dal něco jiného, Karle. Máme něco k jídlu. Anglickou slaninu. Já přemýšlím jídlo. Počkat. Já nevím, Karle, asi nic nemám. Dívej, já mám úplně sušku. Já bych si cígal. Já se mohli zachránit hned, ty vole, kolik je? 12 hodin, ty vole, to je... No nevím, ale mám děsnej hlad, chlapi. Co mi povídej, ty vole? Musíme... Počkat, kde tady na té lodi je nějaký žrádlo? Na trojkách, na to zapomeň, tam nejdu. Tam byl... Chceš jít žrát bobra? Speknauzer si tam nechal sendvič, vole. Proviantní sklad? No jo! Ven co? Hlava, Karle. Tak jo, tak tam skočíš, ty myslel. Ne, sám ne. Kuci. Táhli jsme možná sirky zas. Já mám opičku. Takže jsme dva. Upeme tam všichni, to je lepší nápad, je tam, ne? Je tam rodinný menu, takže musíme být minimálně 4. Škodí teda je Hans, co? Já jsem já si prdel. Ty jsi vylechal, ty já boj. Taky trošku, byl jsem z toho hodně vyděšen. Já jsem si docela odpočinal, to beru jako dovolenou, co blbneš? Hele, tak co bude dělat? No, půjdeme do skladu a najdeme si něco k snídance. Jdem za prvnit. Ale je tam ta zruda někde. A jo. Ale jestli se nenažeru, tak probudíš druhou zrudu. Budeš to mít stereo, píčo. Pánové, víte co? Mám nápad. Zkusíme se proplížit uličkama až ke skladu a uvidíme. Budeme dát bacha. Ty kryješ záda, ty kryješ vršek a já kryju dolejšek, kámo. Já nechci vzadu, ten jde vzadu, vždycky chcípe první. Já chci být ve středu. Nebo půjdeme všichni vedle sebe, jo, to je vyřešit. Nevejdeme se do uličky. Tak půjdeme takhle. To je dobrý nápad. To je skvělý nápad, Karle. Tak jo. Protože tě nemůžu takhle sejmout ze zádu, ale jo. Maximálně. A já budu vepřesně. A já budu veprostřed. Když půjdeme v trouhelníku, pojď sem. Tak to bude, a budeme se držet. Budeme se držet za ruce, ale já držím bedu. Ale já držím krabici, takže to nebude, ale bude nějak. Tak jde. Takže je to tak, co si pamatuj. Samý hovna!